Portugalsko leží na nejjihozápadnější části Pyrenejského poloostrova, Lisabon je od Prahy vzdálený vzdušnou čarou asi 2250 km. Česko i Portugalsko mají skoro stejně velký počet obyvatel, Portugalsko je rozlohou o něco větší. Při příletu na lisabonské letiště je vidět naprosto neuvěřitelný rozdíl při srovnání letišť v Praze a v Lisabonu. Na letišti stojí desítky letadel a spousta jich je ještě ve vzduchu. Nabízí se vysvětlení, že Portugalsko potřebuje spojení se svými zámořskými územími Madeirou a Azory, ale hlavně zabezpečuje spojení s Jižní Amerikou. Cestou z letiště jsme byli svědky nějakých zmatků v dopravě a hned v hotelu jsme viděli demonstraci za práva zvířat. Prý je to tu běžné. Na Lisabon samotný jsme měli bohužel velmi málo času, město si zaslouží samostatný výlet, takže večer byla jen procházka po nejdůležitějších vyhlídkách. Pro Portugalsko jsou typické tzv. Azulejo, keramické dlaždice, které pokrývají rozsáhlé venkovní i vnitřní plochy. Z doby nadvlády Maurů mezi 8. a 13. stoletím jsou inspirovány ornamenty, jinak znázorňují různé náboženské, historické i romantické výjevy. Velmi často jsou modrobílé, které jsou inspirované nizozemskou delftskou fajans a čínskou keramikou. Druhý den jsme se podívali do čtvrti Belém při ústí řeky Težu. Přes řeku vede most s názvem 25. dubna 1974, kdy začala tzv. Carafiátová revoluce, která vojenským převratem svrhla diktátora Salazara a nastolila demokratickou vládu. Belémská věž byla postavena v 16. století v tzv. Manuelském stylu, což je finální fáze portugalské pozdní gotiky. Je jedním z památníků portugalského velmocenského postavení během období velkých námořních objevů na přelomu 15. a 16. století. Král Manuel I. vládl začátkem 16. století a období jeho vlády je považováno za vrcholnou éru portugalských dějin, kdy objevem trasy do Indie portugalské království zaujalo čelní postavení mezi evropskými monarchiemi. Naproti Belémské věži je památník postavený ke 100. výročí prvního přeletu z Lisabonu do Rio de Janeira. Byly použity celkem 3 dvouplošníky fejry a překonání 8383 km trvalo od 30. března do 17. června 1922. Piloti byli Gago Coutinho a Sacadura Cabral. Trasa byla rozdělena do řady etap a první letadlo už v brazilských vodách při přistání ztratilo plovák a potopilo se. Oba letci byli zachráněni doprovodnou lodí. O kousek dál na nábřeží je památník objevitelů. Je z roku 1960 a byl postavený k 500letému výročí smrti Jindřicha Mořeplavce. Na špici památníku stojí sám Jindřich, v rukou má maketu karavely a dívá se přes řeku. Za ním stojí další významní Portugalci, mezi nimi mořeplavci, kartografové, umělci, vědci a misionáři. Na druhé straně památníku je jediná žena, je to královna Filipa z Lancasteru, matka Jindřicha Mořeplavce. V Portugalsku se vyplatí dívat i pod nohy. Většinou tam bývá umělecká černobílá dlažba, která znázorňuje různé ornamenty a jiné motivy. Jelikož Portugalsko bylo námořní velmocí, často motivem bývají vlny. Jindy jsou to mořská zvířátka nebo firemní poutače.
Coimbra leží asi 195 km severně od Lisabonu a sídlí zde portugalská univerzita založená roku 1290, která patří k nejstarším a nejslavnějším univerzitám na světě. Ve 12. století byla Coimbra i hlavním městem. Na nádvoří je zvonice, která svolává studenty k přednáškám již od roku 1733. Na této univerzitě studovala i Joan Rowlingová a tato aula je inspirací pro aulu v Bradavické škole kouzelníků z románů o Harrym Potterovi. Aveiro leží asi 60 km severně od Coimbry na břehu Atlantiku. Jsou v něm vodní kanály, takže se mu také přezdívá portugalské Benátky. V rozsáhlých mělčinách u ústí řeky je množství velkých bazénů, které slouží k odpařování mořské vody a k získávání kuchyňské soli. K její dopravě sloužily čluny, které dnes vozí turisty. Naše projížďka vedla kanálem směrem k moři i do vnitrozemí. Projížděli jsme křižovatkou ve tvaru T, nad níž visí kruhový most. Mají zde i rodáka João Alfonso z Aveira, který se v 15. století velmi zasloužil o portugalskou námořní expanzi, zejména v africkém Zaire, Kongu a Beninu. Dochovala se zde i jedna stavba od Gustava Eiffela, místní tržnice. Porto leží na břehu Atlantiku u ústí řeky Douro, která na svých obou březích vyhloubila celkem hluboké údolí. Proto jsou ve městě významnými stavbami právě mosty. Porto je celosvětově známé svým vývozním artiklem, portským vínem. The moon is the only
fall as you stand by me. K náměstí se 2 kostely vedle sebe se váže pikantní historka. Ten kostel vpravo patřil k mužskému klášteru a ten méně zdobený vlevo k ženskému. Podle tehdejších předpisů mužský a ženský klášter nesměli být vedle sebe a tak mezi ně umístili 1 metr široký dům, čímž tento zákon obešli. Velmi zajímavou secesní stavbou je nádraží svatého Benedikta, která připomíná kostel nebo muzeum. Na stěnách jsou velké kachličkové obrazy se scénami z portugalské historie i běžného života. Některé obrazy mají vztah i k Čechám, na výzdobě se totiž podílel Alfons Mucha. Zvláštní kapitolou Porta jsou mosty. Most Ludvíka I. je z roku 1886, je dvoupatrový a dlouhý 172 metrů. Postavil ho Theophil Seyrig, žák Gustava Eiffela. Navštívili jsme jeden z vinných sklepů vyrábějících proslulé portské víno. Exkurze byla s výkladem postupu výroby, rozdíly v portských podle doby zrání a podobně. Vyrábí se výhradně z hroznů vypěstovaných a zpracovaných v oblasti údolí řeky Douro. Region Douro je asi 60 km ve vnitrozemí a je to kopcovitá oblast obklopená horami. Pohoří slouží jako překážka, která údolí chrání před vlhkými západními větry od Atlantiku. Vylisovaný mošt se nechá kvasit a po vykvašení asi poloviny cukru se přečerpá do sudu se 70% alkoholem. Neskvašený cukr zůstává ve víně a přidáním pálenky se obsah alkoholu zvedne na hodnotu kolem 20%. Ročník 1953 dnes stojí 550 € za láhev. Na naší cestě jsme také navštívili vinařství, které má tradici dlouhou téměř 1000 let. Během mnoha generací došlo k postupnému vývoji ve způsobu pěstování vína. Na vinicích se současně pěstují i olivy, jejichž olej se používá v kuchyni. Na záběrech z dálky je vidět postupný vývoj způsobu sázení vinných keřů i zítky tvořící stupně. Během doby, co se zde víno pěstuje, z kamenitých svahů použili vyzbírané kamení ke stavbě zídek tvořících vodorovné stupně pro vinné keře. Takže do seznamu kulturního dědictví UNESCO není zapsáno samotné víno, ale ty kamenné zítky. Portugalsko bylo a stále je velmi nábožensky založené. Proto jsme na naší další trase navštívili také významná poutní místa. První z nich byla Braga. Na kopci Espinho je římskokatolický svatostánek Bom Jesus do Monte, jehož dominantní součástí je monumentální barokní schodiště překonávající výškový rozdíl 116 metrů. Paralelně se schodištěm byla v roce 1882 postavena lanovka. Je unikátní tím, že její pohon obstarává voda. V horní stanici se voda napustí do nádrže v podvozku vagónu a ta svojí váhou vytáhne nahoru druhý vůz s cestujícími. Voda se dole zase vypustí. Na stejném principu fungovala i první lanovka na pražský Petřín.
Poutní místo zde funguje po dobu delší než 600 let a je příkladem evropské tradice vytváření posvátných kopců v reakci na protestantskou reformaci. Stavba schodiště s křížovou cestou začala v roce 1722 a chrám byl hotov v roce 1811. Při cestě z dola nahoru je v kaplích přilehlých ke schodišti křížová cesta zobrazující příběh ukřižování. Velmi důležitá zastávka byla ve městě Guimarães, které je kolébkou portugalského národa, protože se zde v roce 1110 narodil král Alfons I. portugalský. Na historickém náměstí je kostel Panny Marie Olivovníku, u kterého je olivovník připomínající legendu ze 7. století. Tehdy se setkali poslové s mužem jménem Vamba se žádostí, aby se stal králem Vizigótské říše. Vamba zastrčil do písku suchou olivovou větévku s tím, že úřad přijme, až větev znovu vyžene čerstvé lístky. Jen to dořekl, ratolesce zazelenala. Vedle kostela je také zvláštní gotický přístřešek tvořený 4 navzájem kolmými oblouky, uprostřed nějž stojí kamenný vítězný kříž. Je to oslava vítězství spojených portugalských a kastilských vojsk nad marockým sultánem v roce 1340. Další podobné poutní místo, jako bylo v Braze, je i v Lamegu a barokní chrám a schodiště jsou téměř stejné. Poslední poutní místo na naší cestě byla Fatima, často prý srovnávaná se Santiagem de Compostela ve Španělsku. I zde jde o legendu zjevení Panny Marie. Náměstí před kostelem je 2krát větší než to ve Vatikánu. V létě se konají každý večer od 22 hodin mše a průvod se svíčkami. K prvnímu zjevení došlo 13. května 1917 3 dětem pasoucím dobytek. Na tom místě teď stojí památný dub. Panna Maria předpověděla konec války a zjevení se opakovala každého 13. v měsíci až do října. Výjev je zaznamenán na oltářním obraze. K poslednímu zjevení došlo 13. října 1917, kdy bylo přítomno 70 000 lidí. Sintra leží asi 20 km od Lisabonu, přezdívá se jí kvůli palácům a zahradám pohádkové město. My jsme měli čas k dispozici pouze na prohlídku letního sídla královské rodiny, Národní palác. Za zmínku stojí zejména labutí sál, sál Strak a státní postel. Symbolem Sintry jsou z dálky viditelné 2 bílé kužely. Ve skutečnosti jsou to obří digestoře, které odvádějí zplodiny vaření z obrovské kuchyně. Ještě kousek dál na západ od Sintry je nejzápadnější bod evropského kontinentu, Cabo da Roca. Básnický příměr zní, že je to místo, kde země končí a moře začíná.
Světlo majáku je přibližně 165 metrů nad mořskou hladinou, takže jeho světlo je vidět ze vzdálenosti zhruba 46 kilometrů. Po prohlídce nejzápadnějšího bodu Evropy jsme se vydali na nejjižnější část Portugalska do oblasti Algarve. Po průjezdu Lisabonem jsme museli přejet přes řeku Težu, druhým nejdelším mostem v Evropě. Most byl otevřený v roce 1998 a je pojmenovaný po Vascu da Gamovi. Je dlouhý celkem 17,2 kilometru a byl nejdelším do roku 2022, kdy ho překonal Krymský most. Městečko Silveš leží ve vnitrozemí a je obklopeno sady pomerančovníků a citrónníků. Žije v něm asi 11 000 obyvatel a v minulosti patřilo mezi důležitá portugalská města. Ve 12. století ovládli město Arabové a Silveš se stalo hlavním městem kraje Algarve. Prohlédli jsme si místní tržnici, kde kromě ovoce a zeleniny prodávají také díla místních umělců. Katedrála Sé je ceněná kvůli tomu, že je to nejstarší dochovaný svatostánek svého druhu v jižním Portugalsku. Nejvýraznější dominantou města a nejnavštěvovanější památkou je mohutný Mourský hrad, který byl celý postaven z červeného pískovce a jeho součástí jsou i četné věže. Mys svatého Vincence je nejzazším jihozápadním výběžkem evropského kontinentu a je tvořen skalními útesy vysokými přes 60 metrů. Svatý Vincent ze Zaragozy byl španělský křesťanský mučedník, jehož tělo zde prý bylo vyplaveno mořem. Vzhledem ke strategickému významu místa zde proběhla řada námořních bitev, nejznámější je bitva u mysu svatého Vincence ze 14. února 1797, v níž Horatio Nelson porazil španělské loďstvo. Slávu a moc Jindřicha Mořeplavce připomíná vesnička Sagres, kde tento velmistr Kristova řádu na počátku 15. století založil námořní akademii, jež sehrála klíčovou roli v námořních objevech Portugalska. Mezi její absolventy ostatně patřili i největší portugalští mořeplavci Vasco da Gama a Fernando Magalhães. Kvůli neustálému příboji s větrem od Atlantiku je místo také oblíbené surfaři. Lagos. Odtud v éře zámořských objevů vyplouvaly portugalské karavely na cesty do neznáma a sem se také vracely přeplněné zlatem, slonovinou a jinou kořistí. Nechvalně známý je také tím, že se v něm roku 1441 uskutečnil vůbec první obchod s lidmi dovlečenými ze západní Sahary. Jižně od města se nacházejí vápencové útesy Ponta da Piedade, kde příroda vymodelovala nevídané skalní oblouky, jeskyně, věže a tunely, jež jsou charakteristickým rysem celého více než 150 km dlouhého algarvského pobřeží. Náš poslední cíl byla Albufeira, která je významným turistickým resortem a v sezóně má až 300 000 návštěvníků. Tomu odpovídá kapacita hotelů, pláží i restaurací.
Cestování Portugalskem bylo v mnoha ohledech poučné, co se týče historie, vína, architektury, náboženství a podobně. Některá místa, zejména Lisabon, si ovšem zaslouží mnohem podrobnější průzkum. Dodnes je mnohde znát vliv 500 let islámské nadvlády a možná podvědomě se doteď i v architektuře projevuje duch námořní velmoci, když se současné domy a hotely podobají zaoceánským parníkům.